Dámy a páni, Slovakia Tech by sa celkom určite nezaobišiel bez partnerov a medzi nimi napríklad firma Rovirex, vďaka ktorej sa nám tu tak dobre dýcha a sviežo a čerstvo a tiež firme Mercedes, vďaka ktorej sme sa sem dnes mohli dopraviť. A ak by ste sa chceli previesť najnovšími modelmi aut firmy Mercedes, nech sa páči, potom po skončení kľudne v areáli Kultúrparku nájdete aj nové modely, zbehnite si kľudne za papežom, ale stihnite sa späť vrátiť. Ja už vítam medzi nami pána doktora Martina Jana Stránskeho, ktorý meral cestu z Čiech. Pán doktor, nech sa páči, kľudne príďte ku mne na pódium. Pán doktor Stránsky povedal okrem iného, že ľuďom klesá IQ, nevedia riešiť problémy a stávajú sa otrokmi technológií. A som rád, že ste prišli to vysvetliť, pán doktor. Pódium je vaše, nech sa páči. A ešte, aby som nezabudol, pardon, dostala sa mi takáto kniha do rúk, Denník doktora Zmrnic, k tomu sa možno, že dostaneme tiež neskôr autorom, pán doktor. Nech sa páči. Ďakujem. A máme na to 45 minút, jestli se nemýlím. Ja to vezmu pomierne rýchle. Tak dobrý odpoledne. Je to odpoledne, dámy a pánové. Ja se omlouvám, že neumím slovensky, takže pokud byste mě nerozuměli, nebo já vám ne, tak prosím zvedněte ruku. Já jsem lékař, jsem neurolog, pracuji v Praze, mám tam svoji kliniku a taky jsem primářem neurologie na Yaleské univerzitě v Americe. Mou specializací je takzvaná funkční neurofilosofie, což jednoduše znamená, jak vlastně funguje mozek a jestli nemůžeme vzít ty naše znalosti dneska a začít odpovídat na filosofické otázky přes anatomii. Rozumíte mi všichni zatím? Je to dobrý? Slyšíme se? Dobře, perfektní. A vzhledem k tomu, že ta technologie, která mimochodem je dobrá i špatná, to všichni víme, ta medicínská může být velice dobrá, teď jsem tady viděl auto, který umí lítat, takže pilotní licence a řidičák dohromady, ale proč ne? Ale pak se dostáváme i k jiné technologii, a to je ta obrazovka, to je ten telefon. A dostáváme se k tomu, že když dáme pacienty do určitý mašiny, která se jmenuje magnetická rezonance, tak tam vidíme, že se s nima a s jejich mozkem dějou určitý věci. A ty věci se začínají dít nejenom s nima, ale s naší celou společností. Konkrétně s vámi, s vaší generací nejvíc. A mrzí mě, že tady není vás víc, ale je tady papež, tak to naprosto chápu. Papež musí mít přednost, ale i tak třeba se to bude šířit dál. Každopádně dneska dovedeme zjistit v tom mozku strašně moc. Můžeme zjistit, kde začínají myšlenky, kde končí, jakou máte oblíbenou barvu, jestli jste homosexuál nebo heterosexuál, jestli máte sklon k tomu, že jste věrný nebo ne. Všecko tohle z toho už dneska dovedeme. A abych vás přesvědčil o všem, tak vás musím naučit trošku neuroanatomie. A víceméně všechno, co já vím. Tak to bude trvat asi 10 minut. A pak se dostaneme k tomu zajímavějšímu. Ještě než se narodíme, náš mozek je jako tady to pole, je to taková tabula rasa, do kterého můžou přijít různý dojmy a pojmy. A tenhle ten kombajn, to je vaše matka. Ještě než se narodíte, její zvuk, její přízvuk, její nálada, všechno ovlivní to, že ve vašem mozku se dávají dohromady buňky a tvoří spoje, poněvadž náš mozek funguje jenom na základě předchozích zkušeností. On staví a učí se jenom na základě toho, co už ví. Takže když se narodíme, tak ty buňky vypadají takhle a když stárneme, tak se tvoří větší a větší síť, takže až když se dostaneme do určitého věku, tak zase metaforicky to vypadá jako pole, máme tam určitý zavedený zvyky a zlozvyky, někde se ještě může něco dít, tady ve prostředku, a někde už začíná růst plevel. Tohle to obrovské číslo, těch 100 bilion, to je ten počet těch skutečných buněk, který máme v mozku, a představte si, každá z nich má 10 000 spojů. To znamená, že náš mozek je skutečný superkomputer, který funguje v rychlosti trilion bitů za sekundu. Nikdy nebude počítač, který bude umět to, co umí lidský mozek. Jenže nikdy neříkejte nikdy, pokud se podaří kvantové počítače, tak možná se k tomu jeden den dostanou, ale doufám, že ne. I tak,
Rychlej quiz, co je to 50 tisíc? Uhodne to niekto tady? Rychle, víte to? Tak, perfektní, počet nezávislých myšlenek a 90% jdou přes oči, a to 2000 a 10 tisíc, co je to? Ano, slov. Takže chlapi prostě mluví míň, máme k tomu svůj důvod, ženy trošku víc, ale stejně asi 500 nebo 700 z nich mají absolutní hodnotu, tak všichni trošku moc kecáme. Všechno začalo před mnoha miliony lety, kdy se vlastně mozkové systémy každých pár milion let na sebe nabalovaly jako cibule. Ta nejstarší je ta bílá, pak přišly další a další. A když se na sebe podíváme ze stranu, tak vidíme, že máme tady to čelo a zatím je ten neokortex a frontální lalok, který nám dává možnost přemýšlet o tom, o čem jsme přemýšleli. Jsme vlastně jediný živočich, který tohle dovede. A tady jsou nějaký hezký obrázky pro vás, tady to takhle vidíte ve skutečnosti, teď je to takhle zleva doprava. To, co je takhle vlnitý, to je ten neokortex a ty starší části a ten kmen jsou tam ve prostředku. A tady jsou ty cesty, ty vydupané cesty, ty spoje, které už začaly ještě, než jste se narodili. Tohle je pod lebkou, jmenuje se to traktogram. A když jdeme víc do mozku, tak jsou tam dálnice, které spojují široké části mozku. A když se podíváte na mě takhle, tak to jde zleva doprava, zprava doleva prostě. A když to vezmeme úplně přes půl, tak tohle je krásný obrázek, jak to všecko jde dolů do kabelu. A když se přiblížíme, vidíme, že silnice končí v takovým keří. Přiblížíme se k tomu a ještě blíž a tady jsou ty neurony a ty spoje. Proč vám to všechno ukazuju? Poněvadž chci, abyste věděli dvě věci, že mozek funguje jako anatomický orgán, který jako ústředna má dráty a má své spoje. Dříve jsme mysleli, že určitý části mozku dělají jenom jednu věc, a že jich bylo asi 5, ale dneska víme, že je jich strašně moc. Je třeba jedna část, která si pamatuje jenom obličeje. A když já tu část najdu při operaci a zeptám se vás, co vidíte, a vy řeknete tchýni, a já udělám pst, tak vypálím tchýni, což může být velice příjemný pro někteří z vás. Tchýně přijde a řekne, dobrý den, kdo jste vy? Takže náš mozek funguje jako knihovna. Každá část se věnuje určité věci a když se přiblížíme to, co k sobě patří, třeba ty červené knížky, se dává do jedné a stejné knihovny. Některé myšlenky, nebo to, co se učíte, nebo tato přednáška, nebo co jste měli dneska k snídani, to čeká, aby se to dostalo do knihovny a něco zase jde ven. Při stárnutí, při určitých nemocích, při alkoholu, cukrovce nebo když děláte prezidenta České republiky, vaše knihovna vypadá takhle, že je trošku děravá a už máte prostě poruchu paměti. Takže co dělá mozek v takovýto situaci? Vezme ruce a slepí ty knížky dohromady a vytvoří novou paměť. To je důvod, proč lidi, hlavně ve stáří, se můžou neskutečně hádat o něčem, co neexistovalo. Poněvadž paměť potřebuje pořád se navštěvovat, aby zůstala věrná. Takže co potřebuje paměť? Pravidelnou údržbu, pravidelně to navštívit, pravidelně se přehrávat a hlavně taky se vyspat, poněvadž paměť a ty spoje se tvoří, když spíme. Strašně zajímavý studie, jestli žáci začnou školu o půl hodinu později, jejich testy se zlepší o 11%. Takže jestli je tady někdo, kdo učí ve škole, začněte školu o půl hodinu později. Neměňte nic jiného. No a musíte tu paměť pravidelně navštěvovat, jinak začne se trošku rozmělňovat. A musíte ji napojit do širších engramů. A co to je vlastně engram? Engram je ta pavučina těch spojů. Příklad, jdeme do Tater, máme červený baťoch. Vezmeme si ten stejný baťoch na jinou dovolenou do Karibiku. Vrátíme se do Tater, podíváme se na ten baťoch a vzpomeneme si na ten Karibik. To je vlastně engram. Jdete po ulici, cítíte vůni, najednou si vzpomenete, jak jste byli malí s babičkou, která vyšla z pekárny a měla vlastně ta vůně tam byla z toho chleba. To je engram, takže engram vlastně to jsou skutečně neuroanatomické sítě, které vlastně tvoří naše paměti. Jedná se o fyzickou věc.
Zatím dobrý, sledujete, nejsem moc rychle, já to do vás peru, abychom to stihli, poněvadž vím, že mě nebudete mít rádi za 20 minut a budete se chtít ptát. Tak, neurologicky, a teď začněte přemýšlet trošku o té technologii. Teď už víte, že ten mozek je docela neuroanatomický orgán, který staví na předchozích zkušeností a ten mozek má svá pravidla, aby se stal chytrým mozkem. A v neurologii skutečně existují tři úplně od sebe odlišné úrovni. Nemusíte číst ty malé věty, ale jednoduše řečeno, napřed sbíráme informaci, na to je ten počítač výborný, chci vyhledat hlavní město Afghánistánu, tak si tam podívám. Ale pak chceme, abychom měli určitou vědomost a eventuálně, abychom byli moudří. A důležitý je, že neexistuje žádný mozkový neurologický proces od toho sbírání informací, abyste byli moudří a chytří. Není to možný. Vaše IQ se nezvýší, vaše známky se nezvýší, nic. Musí tam přijít něco jiného. Musí tam přijít, jak uvidíme teď za chvilinku, ta diskuse a další věci. Takže krátká rekapitulace, mozek tvoří mysl, mysl modifikuje mozek, je to dvousměrná ulice a tvoří se spoje a jejich propojenost a komplexnost a to, že navazují jeden na druhýho, vlastně tvoří anatomicky moudrost. Takže vlastně jak se náš mozek, mozek našich dětí učí? Tím, že se vytvoří nové spoje a že ty starý se posílí, že je navštěvujeme, že neodpadnou. Takže se dostaneme odsud sem a dokonce až sem. A jak? Přes dvě věci. Porovnáváme, co je lepší, kde je to větší, co je rychlejší. A samozřejmě nejlepší způsob, jak porovnat, je dělání chyb. Takže pro mozek, když děláte chyby, tak se učíte. Chyby se mají odměňovat, hlavně ve škole, a ne trestat. Poněvadž pamatujte si, že mozek tvoří nový spoje na základě těch, který tam přišli předtím. Porovnává. No a jak se ty spoje posilují? Jak, když chcete se něco naučit nebo být lepší v něčem, jak vám to bude nejlíp, co se týče vašeho mozku? Za prvé se to rozdělí do malých částí, mění se místo a čas. Vy mě řekněte to, co já říkám vám. Spojíme to s emocí, poněvadž mozek si pamatuje emoce, ty jsou velice důležitý, takže jistě si pamatujete něco, kde jste se na někoho stekali, nebo kde jste byli zamilovaný víc než něco úplně banálního. Mluvme o tom, budeme diskutovat, reflektovat a budeme testovat. Ne, abychom zjistili, jak jsme chytří, ale budeme to dělat na začátku, abychom připravili mozek na to, co jde. Já dávám všem mým lékařům atestační zkoušku první den, když začnou u mě. A tu zkoušku budou brát zase za 3 roky. Ne, abych věděl, co umí, abych připravil je na to, co přijde. Takže dobrý mozek dovede dvě věci. Dostat tu informace, ale přemýšlet a tvořit efektivní úvahy. A proč je tohle důležitý? To uvidíme za pár minut. Než se tam dostaneme, jsou dvě věci, které nám v tom brání. Za jednu nemůžeme, za druhou můžeme. Napřed ta první, ty neuroevoluční zkratky, nechám tohle na vás, abyste si to přečetli. Je to v češtině, ale věřím, že tomu budete rozumět. Asi podobný ve vaší řeči taky. Takže tady vidíte, jak během těch pár set tisíc let náš mozek začal přemýšlet a vytvoří vlastně přes ty vizuální cesty určitý vizuální vzory. No a ta druhá souvisí s tím stáří toho mozku. Tam ta stará část, ta upřednostňuje emoce, ta potřebuje hned vědět, co nás zabije, co nás nezabije. A ta moderní část, ten neokortex, tam ten mozek, který přemýšlí o tom, o čem jsem přemýšlel, ta se s tím neustále pere. To je vlastně základ našeho etického rozhodování. A která část myslíte si, že většinou vyhraje? Ta stará, poněvadž je tam díl a umí to nejlíp. Jo? Právě proto je důležité si tohle uvědomit, poněvadž náš mozek má určitý
zkratky, ale jsou to i zároveň vady. Upřednostňujeme tady a teď. Dejte mi 10 euro teď a ne 17 možná zítra. První dojem, jestli jsme venku nebo vevnitř, jestli já mám sako nebo nemám, jestli jsem černoch nebo nejsem, kde se to děje, jestli sedíme nebo jestli stojíme. Všechno tohle dělá velice důležitý dojem na lidský mozek. A samozřejmě, jak se věci prezentují. Jako lékař vám můžu říct, že máte nemoc, ale nebojte, máte 90% šanci, že přežijete. Máte nemoc, ale máte jenom 10% šanci, že zemřete. Řekl jsem vám úplně to stejný, ale je to narámovaný úplně jiným způsobem. Takže závěr. Představy jsou vždycky silnější než fakta a právě proto se dostáváme do stále větších potíží. Proto čteme bulvár nad seriózním časopisem, proto volíme ty politiky, který volíme, dobrý i špatný. Je to prostě někdo z nás, je tam určitá představa, nezajímá nás moc ten program, ale prostě je to ten správný člověk. Proto si myslíme, že potřebujeme vitamíny, že vyhrajeme v kasíno, že potřebujeme nové hodinky. A teď se strašně omlouvám papežovi, ale proto jsme si vymysleli Boha. Poněvadž když to tam není, tak to musíme nějakým způsobem vysvětlit, když tomu nerozumíme. Takže neurofilosofická otázka je, existoval Bůh dřív, než existoval frontální lalok? Na to neodpovím, ale jenom to říkám takhle, abych byl jen trošku provokativní. Takže teď vás vyzkouším s těma představama, co je tohle číslo. Kdo to uhodne? Tam je strašně chytrý pán někde ve prostředí. Dovede někdo tohle odhadnout? Souvisí to s tímhle, co máte všichni na sobě. Je to procento lidí celosvětově, kteří zemřeli na COVID. 0,05 setin, to znamená 5 setin 1%. Je to 4 milion 600 tisíc lidí, což je strašně moc. Ale bráno takto, je to strašně málo. Hlavně, když španělská chřipka zabila 2 až 3% celosvětové populace. Takže zase je to otázka představ, perspektivy a faktů. Já neodsuzuju jedno nebo druhý, jenom jsem to tady hodil, aby jsme viděli číslo, které se tak často nevyskytuje v těch zprávách. Tak, otáčíme list, máme ještě půl hodiny, teď se dostáváme k nám. Jak vypadá naše evoluce? Asi takhle. Začneme s otázkou, všichni máte ten mobil, nebyl člověk venku, který se do něj nekoukal, než jsem sem přišel, ale přeci jenom někteří z nás jsme se učili z knížky, pořád vezmeme ten papír do ruky. Je tam nějaký rozdíl, když pracujete nebo když čtete něco z obrazovky anebo z knížky? Ano, to víte, že jo. A jaký? Poněvadž ta knížka je prostě evolučně daná. Za prvé to máte zarámovaný, pamatujete si na ten slide, kde byly ty písmena a ty věty a čteme ty vizuální vzory. Za druhý, když si chcete zapamatovat něco, tak váš mozek najde to místo v té knížce, kde to bylo a pak teprve hledá to slovo, hledá vlastně ten vzor. Za třetí to držíte v ruce, většinou pravý, která jde do levé hemisféry, kde je centrum řeči. Tak se to posiluje. Takže stejná třída žáků, jedna přes počítač, druhá přes knížku, stejná učitelka, výsledky na standardizovaných testech o třetinu lepší. Takže kromě toho, že začnete školu o půl hodinu později, vytiskněte si to z toho počítače a mějte to před sebou na papíře, budete si toho pamatovat víc. S tím a s tou moderní technikou a technologií vlastně souvisí i nový způsob komunikace. Vy to asi všichni znáte, já moc dobře ne, protože jsem to vzdal po tom, co mě asistentka poslala LOL. Já jsem myslel, že to bylo lots of love, že je do mě zamilovaná, ale místo toho mě říkala laugh out loud, takže prostě už všechno se teď zkracuje. Všichni to používáme, já mám taky mobilní telefon, 87% občanů v Evropské unii to máme, všichni jsme na internetu, spoustu z nás jsme na Facebooku,
posíláme e-maily nalevo, napravo, 210 milión e-mailů za minutu se posílají po světě, přičemž 75% z nich nestojí za nic. Průměrný občan České republiky, a vy jste naštěstí na tom trošku líp tady na Slovensku, kontroluje svůj mobil 50krát denně, e-mail 13 hodin týdně, kouká se do obrazovky 7 hodin denně. Tady na Slovensku je to asi 5, 5,5. 25% lidí komunikují mezi sebou přes obrazovku i doma a víc než 50% z vás si něco zapne, než si vyčistíte zuby. Takže na tramvajové zastávce to vypadá takhle, v kafetérii to vypadá takhle, to znáte tyhle ty snímky, když jdeme na výlet, podívejte se na řidiče, tak to vypadá takhle, a když jsme doma, maminko, tak to vypadá asi takhle, ale teď se dostáváme k tomuhle tomu a teď se dostáváme k tomu nejhoršímu, což je tohle. No, nemusíte číst všechny čísla, zkrátka, co se týče demokracie, chudoby, úmrtí u malých dětí a umět číst a psát, všechno se to od roku 1820 až po dnešek drasticky zlepšuje. Svět je skutečně na tom mnohem líp. Máme víc svobody, máme víc dobrých věcí, máme prosperitu, máme medicínu, zdravotnictví. Jsme na tom líp. Asi ne. Zaprvé hloupneme. Generace co generaci jde dolů IQ. Ano, je to jeden test, který měří jednu věc, ale vaše děti jsou hloupější než jste vy a budou tak. A vy jste hloupější než vaše rodiče, co se týče obecných znalostí a IQ. Klesají výsledky ve všech zemích, na všech standardizovaných testech, ve všech školách. Procento lidí s depresí se zdvojnásobil, pokud máte doma teenagera, tak ten má, nebo ona má 70% šanci, že trpí úzkostí nebo depresí. Proč? Začneme v roce 64, kdy Marshall McLuhan napsal knížku, možná o ní víte, The Media is the Message, a jednoduše, teď už víte, proč jsem vám ukazoval všechny ty předchozí snímky, tak jak prezentujeme informaci mozku, je tak, jak mozek se učí přemýšlet. Takže když prezentujeme všechno krátce, rychle, na jedné úrovni a neděláme diskuse, nepřemýšlíme, neprocházíme frustrací, tak si netvoří žádný další spoje. Takže když se dostaneme k tomuhle, k tomu mobilu, ne k té kávičce, tak ten mobil a ta obrazovka, ten iPad je vlastně portál do tohohle z toho světa. A když se podíváme na to, jenom co ten mobilní telefon dělá s námi, tak víceméně nedělá nic dobrýho. Zaprvé nezachraňuje životy, nepomáhá nám si pamatovat věci, naopak, odborává naší pozornost. Pouze to, že vím, že ho mám, znamená, že můžu být vyrušen. Takže máme prokazatelně přes studie horší výsledky jednání, horší výsledky na testech, horší výsledky všeho, tam, kde je mobilní telefon. Proto dobré firmy, a věřím, že vy jste z nich, zakazují mobilní telefony v pracovišti nebo při nejhorším v té schůzi, kde se rozhoduje o věcích. Jestli máte mobilní telefony před sebou na stole, škodíte sobě. Když se dostaneme o krok dál na sociální sítě, dostáváme se k tomu nejhoršímu. Tady je citát od prvního prezidenta Facebooku Sean Parkera, který vlastně řídil Facebook. Facebook založil Mark Zuckerberg, ale pan Parker to řídil. A když zjistil, jak Facebook funguje na základě toho, že se vlastně programují lidi a nejenom programy a že tím se programuje společnost, tak podal rezignaci a dokonce Facebook sama v internetové PowerPoint prezentaci z roku 2018 tvrdí, že jejich algoritmy využívají to, že lidský mozek přitahují kontroverze. Lidé budou trávit na naší sociální síti víc času. A jak to vlastně dělají? Snad se to dozvíme. Takhle dělají to neurologicky.
Jestli si pamatujete na ten snímek s tím frontálním lalokem, tady to vidíme vpravo, to takový to bledomodrý, jak to jde do těch hlubších částí a ty černé čáry, to je ta trasa, ve které funguje neurochemická látka, která se jmenuje dopamin. Dopamin se aktivuje, kdykoliv vyhrajeme, nebo máme slast, nebo myslíme si, že vyhrajeme. Je to vlastně ten nosič signálu, který se stará o všechno v uvozovkách dobrého, co cítíme. Je jich víc, ale je to jeden z hlavních. A když programátoři na Facebooku vymysleli tohle, tak ten neurolog, který seděl vedle nich, a do dneška to tak je, každý programátor v Silicon Valley má vedle sebe neurologa, který měří hladinu dopaminu. A ten řekl, Tondo, teď to šlo skrz strop. Proč? Poněvadž se vytvořil dokonalej uzavřený kruh, kde někdo poslal roztomilou fotku nebo zprávu nebo poplašnou zprávu na média. Vy jste to přečetli, někdo to přečetl, reagoval na to, poněvadž to míří na ně, čekal, jestli bude tohlensto, spočítal to a zůstal v jednom kruhu. A ještě lepší než tohlensto je co? Tohle. Poněvadž s tím se něco musí udělat. Tohle se přeci musí proměnit na tohlensto. Nejenom na Facebook, ale ve vaší práci, co se týče vašeho úspěchu a tak dále. Všechno musí být tohle. Pořád jdeme do toho začarovaného kruhu. A když se dostaneme k naší mládeži, která na rozdíl od naší generace nebo vaší generace, já jsem asi bohužel trošku starší, už se kouká do těch obrazovek a vidíme, že během pouhých 6 let dnes pouze jeden ze třech mladých mezi 13 a 19 komunikují mezi sebou přímo. To neznamená, že to vůbec dělají, ale když vezmeme 100 kontaktů, tak 30 z nich jsou face to face, oči do očí. Ten zbytek jde přes tu obrazovku. Takže 450 tisíc let Homo sapiens komunikoval takhle a teď 20 let komunikuje takhle. A to je ten důvod, proč hloupnou. To je ten důvod, proč je tam nárůst úzkosti a deprese, protože tohle z toho netvoří spoje, neřeší to nic. A už to vidíme konkrétně v magnetické rezonanci a ve výsledcích lidí od 1833, to už jsou některý z vás. Úžasné schopnosti, rychlosti, občas pracovat týmově, dovedou všechno najít a tak dál, ale jakmile narazíme na problém, který není v komfortní zóně, kde jsme ještě nebyli, tak máme trošku potíže. A když se týká mezilidských vztahů, což už se teď odráží v manželství, v rozvedení, už prostě teď v formálním manželství prakticky už přestává existovat, jenom partnerství, to prostě všecko nakupujeme rychle a tak dále, je to plodnost a tak dále, tak to všecko začíná se vyskytovat. A když narazíme na problém, tak to normálně delítujeme. Jenže problémy se nedají vymazat. V tom je ten problém. A proto ta úzkost, proto ta deprese, poněvadž lidi, kteří jsou na tom počítači víc než pár hodin denně, s tím začínají mít problém. Takže jaké jsou ty skutečné neurologické dopady? Technologie mění způsob, jak přebíráme ty informace, a vlastně odklání nás od trasy, která trvala 450 tisíc let. A teď si myslíme, že je úplně normální, abychom měli ty mobilní telefony a komunikovali mezi sebou přes ten internet a rychle, že to změní něco, že to zlepší náš život. Jenže pokud se měří určitý věci, tak pravým opakem platí. A samozřejmě, když takhle žijeme a vypneme ten počítač, tak ten mozek zůstává stejný, zůstává vlastně naladěný na ten počítač. Takže co s technologií do budoucnosti? Ano, tady, když vyjdete ven, jsou úžasné příklady dobré technologie. Ale pozor i na ně. Berte všechno jen trošku s odstupem. Jedná se o něco, co nám skutečně pomůžeme? Nechci urazit zítřejšího brilantního řečníka, ale potřebujeme auto, který umí lítat?
Je to úžasný, je to zajímavý, ať jde do toho dál, ať to prostě vidím. Potřebuju menší, rychlejší telefon, potřebuju auto, který se bude umět řídit. Kdo bude umět řídit auta? Vynalezli jsme něco, co skutečně katapultovalo lidstvo hodně daleko, jako oheň, kolo, radar, sonar, mikrovlnka a tak dál. Nevím, vy to asi víte líp, doufám. Co to dělá s náma jako se společností, když všichni začínáme přemýšlet stejně, upřednostňovat jednu a tu stejnou věc a dělat s ní mantra, nakupovat stejně přes Amazon a tak dál, když ten místní řezník zmizí kvůli té technologii, protože se to dá koupit rychleji někde jinde, začínáme všichni vypadat a přemýšlet úplně stejně, čím samozřejmě podkopáváme totálně naší genetickou diverzifikaci, což je to jediné, co nás zachraňuje, tím, že jsme jeden hodně jiný od toho druhého. Hraje tu někdo golf? Ani, výborně, konečně. Víte, kdo to je? To je strašně známý hráč Arnold Palmer ze 70. let, tady hraje v turnaji Masters v Georgia, je to takový těžký turnaj, tady se dostal někam do vysoké trávy a chce se z toho prostě dostat ven a tady vidíte ten publikum, který se na něj kouká. Stejný turnaj minulý rok. Když to nevyfotíte, tak to neexistuje. Realita se přesunula do sociální singularity. Všichni musí to mít. Kromě možná toho chlapa s tím modrým tričkem za ním a to myslím si, že je jeho kardia nebo nějaký strážce. No dobře, ale přeci jenom nějaká část té technologie, hlavně té umělé inteligence, musí být dobrá. Nemusí. Problémy máme obrovský s tím v neurologii. Za prvé, mysl není mechanický, teď už víte, že je velice dynamický. Nejasnosti se nemůžou vylepšit lepším programem, poněvadž ty jsou většinou v jedné dimenzi. A hlavně ze všeho nejvíc nepotřebuju, aby někdo nebo něco mě ušetřil čas v tom, že přestanu o něčem přemýšlet. Já nepotřebuju mít volný čas. Já potřebuju být frustrován a být nucen k tomu, abych porovnával, dělal chyby a přemýšlel, poněvadž otázka pro budoucnost a pro vás není, jestli počítač bude umět to, co já, ale jestli já budu jeden den umět něco jiného než počítač. Takže prosím, nemyslete si, že počítač je nějaký neutrální nástroj, který zapnete a vypnete, i když na něm pracujete a děláte jenom roury nebo inženýrství nebo něco takového. Není to biologický svět. Má to své plusy a má to své mínusy. Nic z toho, co jsem vám řekl teď do této chvíli, jsem si vymyslel. Všechno je doloženo všemi studii a řekli to i velikáni přede mnou, jako je Stephen Hawking, Albert Einstein. Dnes je zcela zřejmé, že technologie přesahuje naši lidskost. Hawking, většina hrozeb, kterým čelíme, vychází z pokroků v technologii. A nejenom oni, ale ty lidi, kteří tu technologii vymysleli, nedovolili svým dětem, aby ji používali. Tim Cook to nedovolil svému synu, Bill Gates taky ne, do 2 let jeho manželka zakázala všechny počítače v domácnosti, kromě jednoho v kuchyni, a Steve Jobs, vynalezce iPad, nedovolil synu, aby to měl. Do jednoho každý z nich posílal a posílá své děti do této školy v Silicon Valley, to je aktuální fotka, máte ji tady na Slovensku taky, myslím, jmenuje se Waldorf School a v té škole není jeden jediný počítač. Tam jenom papír a tuška. Ví, proč to dělají. No a jak jsou na tom naše děti dneska? Když je dítě plus minus 2 let starý, průměr 3 hodiny denně do obrazovky. 8 let 5 hodin a o 13 až 17 průměr 7 hodin denně. Když to sečteme, do 18 let vaše děti průměrně budou strávit 30 školních roků v počítači. Od začátku do konce, což se rovná se 16 lety práce. V jedné umělé, ploché, nebiologické aktivitě. Na základě toho
svět začíná reagovat. Americká pediatrická akademie, Světová zdravotnická organizace, nejdůležitější snímek dnešní přednášky. Žádná obrazovka pro žádné dítě do 2 let. Jestli chcete mít stupidní dítě, kupte mu obrazovku. Jako malý. Citujte mě. Já vám pošlu 150 studií k tomu. Od 2 do 5 pouze 1 hodinu denně a pod supervizí a víc než 5 let maximálně 2 hodiny. To znamená, že jestli ve škole učí přes počítač víc než 2 hodiny denně, ubližujou si. A samozřejmě někdy během jídla a někdy před spaním. Nejenom Americká pediatrická akademie, ale Francie zakázala mobilní telefon ve všech školách. Ví, proč to dělají. Zakázali je při jakékoliv přednášce. Ví, proč to dělají. Čína, představte si, oficiální stanovisko, pár měsíců starý, videohry jsou elektronická droga, maximálně 19 minut denně pro děti a zákaz pro děti do 12 let. Proč je to důležitý? Poněvadž 50% času, co děti stráví na obrazovce, je v tom, že hrajou videa. New York Times, dejte iPhone stranou, budete žít díl, teď už máme studie od nejrenomovanějších časopisů ve světě, že lidi, kteří nepoužívají mobilní telefon, jsou šťastnější a žijou díl, teď vy víte proč. No a na závěr, mozek jsme my. Volba myšlenky je závislá na naší schopnosti interpretovat a zápasit s ní přes pocit pozitivní frustrace, tvořit ty hlubší a hlubší spoje. A tohle je dneska v neurologii a v psychiatrii největším a nejlepším ukazatelem toho, co dělá člověka nejenom spokojeného, ale úspěšného. Co tomu brání? Komerční zájmy, společnost, škola a samozřejmě rodiče. Poněž my jsme jim to dali. Nikdo za to nemůže, jenom my. Takže obrovská změna, znovu po třetí opakuju naposledy, 450 tisíc moderní evoluce oproti posledních 20. Jsme úplně někde jinde, i co se týče parametrů našeho světa. Víc nás umírají tím, že máme moc jídla, že jsme příliš starí a víc z nás na světě se zabijeme, než z teroristických útoků, vražd a válek dohromady. Lidstvo je nespokojený. Takže otázky doby. Kdo bude rozhodovat o tom, co bude v té obrazovce a jak moc ji budeme používat? A kdo bude rozhodovat o tom, kdo to bude? Existuje skutečně jenom jedna pravda, když všichni jsme na sociálních sítích a všichni upřednostňujeme přijetí, upřednostňujeme metaforicky všichni tohlensto? A je pravda pohyblivá podle každého z nás, anebo má existovat jedna pravda, a pokud ano, kdo ji určí a jak ji najdeme? Jak vypadá realita? Vypadá realita skutečně takhle, že si budeme dělat selfiečka v takovýchto situacích a dokonce i po smrti si tam dáme velký mobil, kterýho se můžeme dotknout a zesnulý se nám ukáže na obrazovce? Tady máme aplikaci, aby člověk mohl do toho telefonu neustále se koukat a když přijde sloup, tak ho to trošku probudí, aby se podíval před sebe, než vrazí hlavou do sloupu. Takže kam až povede odpad těchto priorit přírody, který se neurologicky a evolučně dělí těch 450 tisíc let? No, teď už víme, že máme určitý indicie neurologické deevoluce. Nejenom v těch výsledcích spokojenosti, úzkosti, deprese a testu, ale i jinde. Poslední kviz, co vidíte? A nebo co nevidíte? Já vás špatně slyším, ale možná, že máte pravdu. Kli. Jo, to je stádo slonů ze Zimbabwe, národního parku, snímek je asi 5 let starý a tam je samozřejmě loví kvůli těm klím, nebo jestli to říkám správně.
vznikla genetická mutace, při které se narodili bez nich. Tohle je poslední slon v tom parku, který je má. To je příklad deevoluce. Na úrovni neurologie a technologie pamatujete si tento snímek, ty trasy v tom mozku z přední do zadní části. Tohle je kompozitní snímek mozku malých dětí od narození do 3 let z University of Cincinnati a tady máte jednu dálnici, která vede takhle a ta spojuje paměťovou část s frontálním lalokem tady a to, co je bílý, je zdravý a to, co je modrý, odpadává. Do toho roste neurologický plevel a odpadá to v přímé souvislosti s počet minut strávených před obrazovkou. Pokud se tohle bude dít přes 5 generací, stane se to permanentní. Ta trasa zmizí. Děti se narodí bez ní. Takže úplně nakonec. Otázky jsou vždycky důležitější, než jsou odpovědi. Takže na co se budeme ptát? No, kdo tu přemýšlí? Co to znamená vlastně přemýšlet? A o čem máme přemýšlet? A jakým způsobem máme přemýšlet? Máme být provokovaný jako při této přednášce celá, nebo jenom sem tam, je toho moc, nebo málo, nebo akorát. A když jsme vlastně ztratili kontrolu nad tím přemýšlením nebo nad tím rozhodováním, nemůžete dneska koupit si vůz, aniž byste měli kreditní kartu. Třeba. Když příležitosti jsou tvořeny jinými, když zapadáváme do té sociální singularity, co to vlastně bude znamenat pro naše děti být člověkem oproti třeba našim rodičům a prarodičům. A pro mě jako pro lékaře a pro vás věřím, kdo je tu šťastnější, co to vlastně znamená být šťastný. Máme se vůbec zabývat se štěstím a ne s technologií, anebo můžeme je skloubit nějakým zdravým způsobem? Odpověď na tyto otázky bude znamenat, že skončíme buď takhle, anebo takhle. A ty odpovědi a ty rozsudky jsou na vás. Takže vám děkuju za to, že jste vyslechli depresivní přednášku a otevírám diskusi. Hovorí doktor Martin Jan Stransky. No, mnohých ste nás nepotešili, pán doktor, ale vďaka za tieto slova, lebo asi potrebujeme trochu otvoriť myseľ. Čo s tým? Pomenovali ste fakty a problémy, hlupneme všetci, okrem vás, pardon. A pán doktor, ale naozaj niečo s tým bude, pretože na Slovensku je mnoho občianskych združení, ktoré sa venujú práve, alebo ktorí sa venuje práve deťom, ktorí sa zasamovraždili práve preto. A nie je ich málo, lebo cítia úzkosť. Stres, pandémia prehlbila množstvo problémov, nedostali like na Instagrame a tak ďalej. Čo s tým, keď hlupneme? Já mám to štěstí, že sem už jezdím aspoň 7 let a mám vás a mám to tady strašně rád a vím, že se s tím intenzivně zabýváte a to je ten výborný začátek. Před 5 lety se o tom prakticky vůbec nemluvilo. Teď se o tom hodně mluví a myslím si, že se to rozšiřuje. Ale když jsme u těch dětí, a to asi pro nás všechny je to nejdůležitější, musíme se spíš podívat na sebe, jako co se stalo s námi. Proč si myslíme, že máme dát dítěti technologii, aby se nenudilo? Dítě se potřebuje nudit. Když dítě se nudí, tak si hraje, tak přemýšlí. Naše jediná role na této zeměkouli je mít děti a vychovat je. Ne vyrábět technologii. Sorry. To je druhá role, ale ne ta první. A právě my jako moderní společnost, poněvadž se nám daří dobře, jsme rozmazlení, nemáme světovou válku, nemáme plynové komory, děláme trošku hysterii z nemoce, která teď tady prochází tou zeměkouli. Pořád chceme všechno, to zdraví a víc a zapomínáme na naše děti. Musíme se k ním vrátit, musíme se zajímat o to, co je zajímá, netrestat je, posadit se s nima, zakázat jim určitý věci a udělat určitý standardy a zase vlastně se k ním přiblížit. Pomůže to i nám. Pán doktor, myslíte, že prezident Zeman používá mobil? Prezident Zeman je v takovém stavu, že i kdyby ho měl, asi by ho nemohl použít, ale vím, že ho nepoužívá a sválně a v tomhle s tom dělá dobře. No práve. Ale keď je mozog najdokonalejší orgán, ktorý vôbec máme, prečo si ho zámerne ničíme?
Poněvadž odjak živa my jsme na této země kouli, abychom přes náš mozek upřednostnili dvě věci. Potřebujeme poznat to, co nás zabije. Tygr, lev, to, co nám skutečně může skončit život. Mm-hmm. To už neexistuje. V realitě existují moderní hrozby, ale ve skutečnosti ani s prominutím ten COVID, s výjimkou těch lidí tady na Slovensku a ve světě, kteří na to zemřeli, není to nic proti tomu, čím prošli naši rodiči a předkové. Takže když tato priorita odpadne, tak nastane touha patřit do skupiny, do společnosti. Ponieważ takhle jsme přežili. Když nás bylo víc, tak jsme ulovili tu zvěř. Doběhli jsme ji. A když do toho hodíme peníze, technologii a komfort, který nám to všechno umožní víc a víc, tak se dostaneme do uzavřeného kruhu, kde celá společnost se pomalu začne deformovat, až tak, že to vidíme i na základě neurologických a neuroanatomických změn. Mm-hmm. Kedy jste si vykupili první telefon? Upokojte nás trochu. Já jsem si koupil první telefon asi ještě než polovina z vás se narodila, poněvadž jsem měl službu v první pohotovost a byl to takový telefon, který se strčil do zapalovače v autě a měl to drát a takhle velkou anténu. Ale s obrazovkou jsem si ho koupil asi před 5 lety poprvé. Máte stále ten jistý? Mám co, prosím? Stále ten jistý typ? Ukažte, schválně. Jo. Já mám tady iPhone, který je nějaký starý a trošku takovej rozkopaný a tady prasklej. Dobre, tak to ste nás mohli ukludnili. Pán doktor, poďme na divácké otázky. Je pravda, že pohyb je oveľa dôležitejší pre mozog ako napríklad rôzne mentálne cvičenia? Záleží na tom, čemu říkáme mentální cvičenie. Ako mozek spotřebuje 25% naše veškeré energie. Takže jestli máme dobrý zdravotní stav, dobrý tlak, nemáme cukrovku, máme nízký cholesterol, pohybujeme se, žijeme zdravě, budeme mít zdravý mozek. To je to nejdůležitější. Dobrý tělo znamená dobrý mozek. A to cvičení, jako pokud se chcete naučit nějaký ty mental games nebo to cvičení, tam budete dobrý jenom v tom úzkým pruhu, ale nebudete mít lepší mozek. Budete mít lepší mozek, když ho naučíte dělat jiné věci. Začněte hrát na housle, sbírat motýly, chodit do přírody, učit se dějepis, jinou řeč. Všechno tohle pomáhá strašně moc mozku, poněvadž tvoří to bohatší engramy, ty sítě. To, že technologie sú tu, nezmeníme, isté. Ako efektívne pristupovať aj pri výchove k používaniu mobilov technológií? Ja si myslím, že řídiť sa podľa tých standardov, ako tá technológie, tá obrazovka, není špatná pro získanie informácie. Dejme žákom úkol, aby zistili třeba všechno, co sa deje v Blízkém východe. A pak ale dejme tu informaci stranu a řekněme jim, tak dobře víte, že tam je konflikt, dejme tomu mezi Araby a Izraeli, kdo je pro Izrael, kdo je pro Palestin, rozdělit je a teď mezi sebou debatujte. Vy jste OSN a rozhodnete o budoucnosti Blízkého východu. To je klasický příklad toho stepwise způsobu, jak použít ty informace, ale pak vytvořit ty hlubší spoje přes ty šipky, které jsem ukazoval. Pán doktor, keby ste mali možnosť zhovárať sa teraz s pápežom, čo by ste sa ho opýtali? Jestli bych měl možnosť se sejít s pápežem? A iba jednu otázku by ste mu mohli položiť. Jednu otázku. Ako sa cíti ako fiktívna postava? Ne, ja vím, jak by mě odpověděl. Já si myslím, že bez ohledu na otázku víry, že je to člověk, který je tak silný, že já bych se ho asi zeptal, co ho ve světě trápí nejvíc. Mě by jeho názor zajímal, ne můj. Na záver, pan doktor Stránský, deník doktora Zmrnic, k této knihe můžete přizajít při registraci hned za dvermi. O čem hovorí tato kniha? Ta knížka je osobní příběh. Já mám i ordinaci přes ulici od hospody, čtvrté třídy na malé vesnici 300 obyvatel a tam jsem udělal takový deník skutečných událostí. Je to velice, velice černá komedie, která má ukázat na skutečnou povahu české společnosti. Takže možná, že to bude dobrá protireakce k této přednášce. Kde sa cítite najlepšie, ešte povedzte? Je to doma? A je to Amerika? Na Slovensku sa cítite dobre, ste na povedali? Slovensku sa cítim výborne, poďme, ste úžasný, ako vy ste úplne upřímný, ste dychtivý, ste príjemný, máte krásnou prírodu. Ja som srdcem 100% Čech, ale mozkem som asi trošku ten Američan.
Čím to je, že ti Česi chodia do tých tátier v sandáloch? Neviete to vysvetliť? Ty český kořeny, ako ve mne? Nie vo vás, ale Česi často chodia do tátier a iba v sandáloch. A potom počúvame o tých umrtiach. Áno, sandálne a poniež... Lebo nesku... viete... To... Ne, je to šie... Prečo im to napadne? Ponievač je to ako jejich jeden z málo spôsobov byť skutečne unikátny. To už je folklór. Udelať folklór, rebelovať, vypadať ako úplný blbec, ale je to strašne pohodlný. Strašně pohodlný, já to dělám taky a moje manželka vždycky řekne, to si snad děláš legraci, takhle jdeš ven. A řekne, ano, je to pohodlný. No. Do obchodu chápem, ale do tatier, pan doktor. Ano. Uznávaný český neurolog Martin Janstránský, ďakujem za váš čas. Všetko dobré. Děkuji taky. Děkuji. Rozbehlo se nám to pekně i vďaka pánovi doktorovi.